Ahoj přátelé, Boss Duo. Krátký video, prosím vás, mě už nebaví neustále číst takový nesmysly ohledně druhého příchodu Ježíše Krista, případně reinkarnace, protože jsou tu osoby, kteří o sobě tvrdí, že jsou Ježíš. Je to jedna paní, nebo říká jméno, kdo se o to zajímáte, dobře víte, o koho jde. Je to blud, je to nesmysl, je to kravina, protože já jsem slyšel několik regresí, kde mluví přímo Ježíš, vlastně prohní do pichy skrz člověka, jo, skrz klienta. Takže on sám říká, že se nevrátí, že by ho lidi prostě rozstupovali a že ten smysl toho poselství pro lidi, kterým se řídil a kterým lidstvu dál, je úplně jiný. Lidi to prostě nepochopili. Jo? Lidi to špatně pochopili. Církev pozměnila Biblii. Bible je několikrát přepsaná. Spousta fanatiků se tím řídí. Je to pro ně prostě slovo Boží. A ne, jsou to nesmysly. Bůh ano. Ježíš ano. Křesťanství a církev ne. To je jeden velký fanatismus a já odmítám to, abych neustále někomu něco vysvětloval. Proto tohle je to krátký video, abyste pochopili skutečnost. Jo? Já vím, že já jsem obyčejný člověk, nejsem žádný, nemám žádný titulí, nejsem žádný vědec, takže mě těžko někdo může věřit, ale to, co říkám, je fakt. Víte, že my se o to zabýváme už další dobu, že my jsme jeden z týmů, který nedělá na ústarefu nějaký videa, jak tam DKK2, Gozmetr a kdesi cosi, že se prostě snažíme lidem poradit a hledá se vysvětlit nebo vyrátit, jo? Protože lidi mě spojujou ty s těma fanatikama, to není vůbec pravda. Jo? Já přemýšlím reálně, mám nějakou zkušenost, a to jsou duchovní bytosti, a to jsou duchové entity a jiné bytosti, takže vím, o čem mluvím. Svoje zkušenosti nemám z žádných knížek, z žádných dokumentů, to jsou prostě fakta a jako fakta je potřeba to brát. Jo, takže Ježíš, víra, ano, všechno funguje, byť třeba o tom nevíte, jo, ale takový fanatici, jako jsou jehovisti a podobně, prostě to je jenom blud a ti lidi si sami sobě ubližují, protože sami sobě lžou a ještě jsou tak arrogantní, že pokud napíšu svůj názor a pokouším se jim to vysvětlit, tak si mě smažou, zablokujou. Jo. Včetně té paní, co údajně Ježíš, no takhle by se Ježíš nechoval. Ježíš by argumentoval, Ježíš by dával důkazy a snažil by se vysvětlovat. Takže asi tak. Mě to mrzí, protože chápu tady ti lidi, co tady tomu absolutně nevěří a jsou na to alergičtí a já se jí nedivím. Jo, kde furt otravuje strážná věž, jo, všelijací fanatici otravují ve městě, jo, a Ježíš, jo, mluví o vašich životech, aniž by vás znal. Prostě vnucují vám věci, které vás nezajímají. Toto není víra, toto je fanatismus. To nemá s vírou vůbec nic společného. To samý vesmírní lidé. Jo, jako tady ta sekta si vzala, ukradla, prostě použila obrázky takových těch plejáďanů, jo, to jsou takový ti bytosti vlastně blondětý, dlouhovlasí. No a díky tomu samozřejmě si lidi myslí, když něco takového uvidí, jo, tak prostě je to kec, je to sekta, jsou to fanatici. Jo. Ano, ale toto oni využívají. Přijde mi, že dělají schválně, aby lidi nevěřili už vůbec na nic, anebo jsou prostě takový fanatici, že by se takový sekty měli prostě zavírat do blazince a podobně. Protože toto nemá s realitou nic společného. Stejně jako církev. Svatý grál, peklo, nic takového není. Pokud vás zajímá víc tohoto videa, tak mi napište, rád poradím a prosím vás, vyvarujte se a vyhýbejte se lidem, kteří o sobě tvrdí, že jsou reinkarnovaný Ježíš, nebo že přijde po druhé spasitel.
Ne, to je jenom klam temnoty. Čekejte, čekejte, čekejte a my zatím tady budeme působit a funguje to perfektně. Když se tak na tím zamyslíte, jak se o sobě lidi chovají, co dělají a podobně. Jo, takže to je vše, co jsem chtěl říct. Asi tak a budu rád za nějakou zpětnou vazbu. Mimo YouTube, tam ty komentáře blokuju, protože v dnešní době jsou takový imbecilové, že nemají co na práci, než psat vtipný komentáře, vtipný poznámky a ha, ale jak já říkám, na každého dojde. U někoho dřív, u někoho později. Tak jo, to je vše. Pěkný den. Hlavně přemýšlejte hravou a přemýšlejte, používejte svůj vlastní rozum a fakta. Jo. Čau.